Já vás tady všechny vítám na pátém ročníku našich rybářských závodů, naší společnosti Královéhradecká provozní. Jsem rád, že jste zase takhle zavítali. Jsem taky moc rád, že se tady objevil zástupce vlastníka. Tady vlastní. Na společnost vodovody a kanalizace. Já jenom úplně v rychlosti řeknu, jaký jsou pravidla. Když vidím tady samé známé tváře, takže si je pamatujete. Vylosujeme si teď tam stanoviště, vy se tam přemístíte. Chytají maximálně tříčlenní týmy, na ruty se chytá celkem co ulovená ryba, co centimetr ulovený ryby, tak to je jeden bod. Budete mít u sebe, tam se to bude po změření zapisovat. Ulovíte kapra nad 45 cm, vemte si ho klidně domů, nebo si s ním naložte, jak chcete, nebo se s ním vyfoďte a vraťte ho zpátky. Je to na vás. Během toho celého odpoledne pro vás nachystáme, věřím, že dobré občerstvení, který začneme hnedka nějak roznášet, jakmile už se budete chystat na svý místa. Samozřejmě už jste poznali, že tady máme nějaký teda pití, protože je teplo, tak musíme dodržovat pitný režim. Věřím, že jste zatím spokojení, že to je studený, dobře nachlazený. Jak ne alko, tak i pivo. To je asi tak všechno k těm organizačním věcem. Bravo, 500 cm. Thank you.
konec závodu. Dámy a pánové, přichází ta chvíle, kdy jsme ukončili rybářské závody, máme sečteno, spočítáno a my teďka vyhlásíme vítěze. Začneme jako tradičně, nejdříve rybářem, který za dnešní odpoledne, za dnešní závody vytáhl největší úlovek. A ten úlovek byl kapr 55 cm a tím šťastným rybářem byl pan Božek. Prosím pana Božka, aby přišel i pro cenu. Ten ho měl. Počkejte, cena pro vás je tam ta správná cena, my to tady vždycky prosím ukazujeme, ten metr rybářský, takhle byla veliká. Aby dopadla na vyhlášení. Díky. Potlesk pro pana Božka. Největší rybářský dne. Tam, co tam do toho dávám. Dámy a pánové, vyhlašují rybářské závody 2018, pátý ročník. A na třetím místě se umístil tým ČOVHK. Co zase, ty vole. ČOVHK. Proč? Jirka Zál, Pavel Strouný, Mencel. Jo! Délka celkem 420 cm. Blahopřejeme. Prosím všechny medailisty, vždycky, kdyby mohli být se sem, aby v tom záběru za nima byla tak naše krásná voda. Aby se mohli vyfotit. Ale vidíte tamhle to. Otočte si medaily. A ten splavek se dvě litry. Pane Strohý, otočit medaily. Tak. Pavolí mě otočit. Výborná skupina, ještě jednou asi mě domluvíme. Gratulujeme ještě jednou. Třetí místo. Jo! Jirko, ty vole. Na druhém místě. No, i to říkám. Umístilo družstvo Kanalizace Římská 2 ve složení Vláďa Voko. A David celková délka polovina byla 441. Hezky, Anetko! Tým Anetko! O tu jednu běličku chytli více, hezky, než naší bronzový. To je ten karas. Je to sport. Můžu ještě poprosit? Jirko, kolik bylo třetí místo, kolik? 420. A tady ty? 440. Ty vole, takže o 20 cm. V obilici. 21, no. Kdyby se vytáhl. Někdy se rozhoduje, že by se vytáhl. Kdyby se vytáhl. Hodím tě tam! Přátelé, a teďka právě slyšíte, zaznívá fanfára pro vítěze a tím se stává při letošních rybářských závodech společnosti Královéhradecká provozní družstvo Kanalizace Římská 5.
ve složení Bořek a Kuba. Jo! Celkové 976 hodin. Gratulujeme. And I just feel so tired.